Ahoj, já vás vítám u dalšího výstupu, tentokrát se vydáváme na Venedig. Přijeli jsme na parkoviště, je 6 hodin a máme v plánu dojít a přespat ve Winterraamu Nový Pražský chaty, což ukazuje 6 hodin cesty. To není málo, To stáhneme na 3. ale musíme tam být za 3 hodiny minimálně. Do tmy, aby jsme si ještě stihli uvařit. Musíme si hlavně spravit chuť po neúspěšném výstupu na Grossglockner. Tak doufám, že tentokrát to vyjde. Počasí má být krásný, ideální podmínky výstupu, takže uvidíme, jak to zítra bude, ale doufám, že kříž padne. Doufejme, že to dobře dopadne. Tentokrát už jo. No, tak my se musíme dostat až tamhle, tam je horská chata. Tohle je údolíčko, kterým procházíte, když se vydáte na Venedig, tak je dost populární. Spousta lidí sem chodí buď jenom, že si udělá výlet, který není moc náročný do toho městečka, kterým jsme prošli. A nebo pak to lze protáhnout až na začátek Lelce-Käsboden a udělat tady takový okruh. A taky to není úplně nic náročného. A je to tady moc pěkný. A chvíli to byl i takový hit na Instagramu, že se tam říkalo, je to tady údolí jak z Pána prstenů, tak. - 2744 metrů nad mořem. Je 9:30 večer a tady je hezky stádo ovcí kousek od Nový Pražský chaty. Tak po 4 hodinách jsme dorazili do opuštěné horské chatě Nová Pražská chata. Jdeme najít vstup do Winterraamu a zabrat si místo. Jo, tady to je. Jdeme si udělat véčo, jdeme spát, budeme pokračovat zítra ráno. Takovýhle východ slunce. To je krása. Je to tady hodně blbě značený, takže musíme jít celou cestu relativně od chaty s mobilem a koukat, jestli jsme na cestě. Je blbý, že tady nejsou fakt žádný značky, no. Tady už je zapotřebí jít jenom s GPS-kou. Tak právě se nacházíme na ledovci Grossvenediger. Tady je taková nejhorší část, kterou musíme přejít a tamhle už jsou vidět do toho horizontu vyšlapaný cesty.
Pokračujeme ve stoupání, už jsme ve výšce 3300 metrů nad mořem a už je to fakt únavný. Ještě nějakých 350, zhruba 360 metrů a budeme už na vrcholu. Dobrá zpráva je, že co se týká výstupu, tak tu nejhorší část už máme za sebou a teď už vysloveně spíš samozřejmě jdeme po ledovci. Ale nejsou tady trhliny ale je tady prostě hrozně moc sněhu. Ono se to nezdá, ale prostě bere to tu únavu. No, už i ten nástup od té chaty nám dal nějak zabrat dneska. Úplně to nesedlo. Takže na mapách to ukazovalo ještě hoďku a půl na vrchol. Nebudu lhát, ale těch posledních 100 metrů výškových je fakt šílených. Už ta energie žádná absolutně není. Teď jsem na sebe rychle nakopal další cukry a kofeinový gel a doufám, že mi to spasí. Je to fakt únavný, je to těžký výstup, no a už prostě i hraje roli ta nadmořská výška, no, co pár kroků se vždycky zadejchám a už je to taková kombinace jedno s druhým, no. Tahle hora není zadarmo, no, ale je to pěkná hora do sbírky, o tom žádná. Velká motivace je, že ještě musíme sem na ten hřeben a jakmile budeme na hřebeni, tak už je to fakt jenom po robince ke kříži, takže to je velká spása. No a chvíli odpočineme a mažeme dolů. My už se stoupáme z vrcholu. Moc se nám nechtělo dělat dojmy přímo na vrcholu, tak až tady se stoupáme přímo ke starý pražský chatě, protože máme hlad a těla potřebují energie, už jsou vyšťavený, tak tam si uděláme takový pozdní a řekneme vám naše dojmy k výstupu na Grosvenor. Trošku je půlence. OK, počkej, prochy. Said I'm taking big shots. Just stop where I'm driven, no pit stops. This high, I ain't playing like a six spot. Tak jo, jsem ready, jo? I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. Just stop where I'm driven, no pit stops. This high, I ain't playing like a six spot. Pissed off, thought I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. They've been trying to give me. Ale už je tady trhlina. But I told him it's my time, shit the wristwatch. Asi zleva, tam je krátkej, jenom krátká.
Ain't no silver A bacha, lining, asi dog, radši na it's a tohle. go-go. Getting new money, I'm a old soul. Yeah, I get it bouncing like a pogo. Jo, napněte to, no, pořádně, tohle, no. And my chick elastic girl. Told him we ain't in the faking, this ain't plastic girl. Bought a new whip and cash, now my tax is thorough. Way I'm shooting like step, but my pass is bro. The way I'm playing the field, I'm in a league of my own. And now they all in their fields, I got them all on my phone. But dog, I'm hitting the climb, I got no time on the low. Way I'm shooting is messy, the way I'm hitting the goals. I'm taking big shots. Jo, bacha na ty, tak, takový. This high, I ain't playing like a 6-5. Pissed off, but I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. Just stop, where I'm driven, no pit stops. Jo, jsem ready, když tak. 6-5. Pissed off, but I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. I just left, but you know I'm coming Počkej na back, uchy, ho. though. And you know I don't play by my rags though. Now go and turn it up to the max, whoa. Send a Bacha na ní, jo, jsem když tak ready. Got 2 phones ringing up the hood now. When I'm in the city, I get looks now. I was going bad, but I'm good now. Said I had to go and put my foot Tak a tamhle už je konec ledovce, naštěstí tady už vypadá, že žádný trhliny lidi neměli. Musíme se soustředit, dosekávat mačku. Když už to, že to tady dostátí, tak odpoledne. Pissed off, but I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. Just stop when I'm driven, no piss stops. This hot, I ain't playing like a 6-5. Pissed off, but I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. Just stop when I'm driven, no piss stops. This hot, I ain't playing like a 6-5. Pissed off, but I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. Just stop when I'm driven, no piss stops. This hot, I ain't playing like a... Oši, tak co říkáte na Venedigr? Jsem hladovej, smradlavej, unavenej. 2 dny jsem nespal, 2 dny jsem nespal, ale jinak to bylo super. 2 dny jsem nejet. Únava je velká. Tak co pro chyty? Válka, jako každý den. A když jsi do práce, víš? Do práce. Žádná změna, tak to jo. Bylo to super. Bylo to fajn. Jo, tak tady ještě chviličku od horských a to je takový trošku horší terén. A jakmile ho sejdete, tak už začnou takový kozí stezky na pohodičku, takže to už je i komfortní hodně na cestu. Jinak docela nás dostalo, že na Nové pražské chatě ve Winterámu byl jenom samý Češi, tam byl jenom jeden pán z Rakouska, jinak těch míst, třeba 15 lidí, tak to všechno komplet byly Češi, takže a teď vlastně už odcházíme a začali přicházet další lidi a opět samý Češi, no. Nás překvapilo, nečekali jsme, že to bude takhle populární. Jinak i na tom výstupu, na ten Venedigr, tam se dá i možnost dojít i z jiných směrů a dneska fakt při těch výstupech tam to bylo půl na půl. Půl Rakušáci a půlka byli Češi. Takže člověk si i mohl fajn pokecat. Doplnili jsme energii, tak je to hned mnohem lepší a člověk už není tak unavený. Chvíli jsme i si odpočinuli a teď ještě musíme nabrat vodu u Starý Pražský a bude to úplně ideálka. Týká značení, tak cesta k Nové Pražské chatě tak je značená v pohodě, tam se člověk nestrácí, ale pak už směrem od Horské chaty Nový Pražský na ten nástup na ledovec, tam je to asi tak zhruba do půlky celkem jakoby nějak dobře značený, ale pak už tam je taky tendence jako se tam ztrácet, takže tam pak už je lepší jít podle map. No a pak po ledovci to už je
samozřejmě tam už člověk musí chodit prostě podle stavu ledovce a zkoušet. Jsme to dělali tak, že jsme měli zapli mapy a hledali jsme tu trasu, která tam je standardně. No a k tomu jsme prostě koukali, jakým je stavu ten ledovec, jestli se tam nenachází nějaký praskliny, a pak jsme si vybírali tak nějak cestu, kterou jsme uznali za nejlepší. Místní kozy tady. Tři dva? Tři dva? No.